Velkolepá taneční show přišla o největší hvězdu. Máte už představu, kdo by mohl Terezu v její roli nahradit? Adeptek na její místo je hned několik. Čárlivost bývá častý motiv k vraždě. Ta nejlepší může být ale vždycky jen jedna. Někdo chce odrovnat celý soubor. V rytmu smrti. Sláva je pomíjivá. Premiéra dnes večer na Prima Love.